Dobrý večer, jako jsme dnes říkali, zpěvák Karel Gott dnes slaví své 80. narozeniny a právě při této příležitosti poskytl České televizi bilanční rozhovor, který s ním natočil kolega Michal Kuba. Pane Gotte, 80 let. Kdybychom měli vybrat jeden zlomový okamžik, který by to byl a proč? Těch okamžiků je samozřejmě na té dlouhé dráze hodně. A já bych chtěl zmínit úplně ten první důležitý okamžik, když jsem se narodil. A za ten tam to všechno vznikalo. Za ten bych chtěl poděkovat svým prvním producentům, svým rodičům. Ten byl pro mě důležitý. A pak už ta dráha spočívala v inspiracích světa kolem. Já jsem nechtěl být zpěvákem původně. Chtěl jsem být machine fearou, jak se říkalo v Plzni. Chtěl jsem být ve lokomotivu parní. To bylo pro mě. Potom jsem chtěl být malířem. A to všechno, k té muzice jsem se dostal přes tramping, první kytara, čili nejdřív kytara, pak k tomu zpěv a tak dále. A pak jsem měl štěstí, a to byly ty zlomy pro mě nejdůležitější, potkat ty lidi, kteří opravdu byli pro mě klíčoví. Ty, kteří mě pomohli k té cestě, dali mě příležitost, umožnili mě se předvést jako zpěvák. A to byly různé soutěže, pak přišly angažmá kavárně Vltava, ještě jsem pracoval ve fabrice kavárně Alfa a přijetí na konzervatoř. Dostat takového učitele zpěvu, jako byl Konstantin Karenin, byla klíčová postava. To je ten, který vlastně učil filozofii zpívání, přednesu. Vyšel z toho, že jsem lyrický tenor, čili jsem vlastně v roli milovníka pořád. A to samozřejmě mě říkal, ty nemůžeš, na tobě nesmí být vidět, což by neměl vlastně říkat, že jsi vystudovaný tenor. Jo, protože ty seš milovník, ty nemůžeš takhle nastoupit na ženu, protože jí vylekáš, ona ti uteče. Takže on mě prostě učil skrývat tu akademičnost té techniky a být prostě přirozený, což jako mě nemusí nikdo diktovat, protože to jakmile spustí muzika, tak jsem. Když se podíváme s nadsázkou, když se podíváme na český showbiznis, tak jsou tam lidé, kteří se dostali na vrchol, jsou tam lidé, kteří tam vydrželi na vrcholu, a pak je Karel Gott. Čím to je? No, tak to je otázka výdrže, to je, že musím zanechat za sebou takový pocit u posluchačů, že mě chtějí znovu slyšet a vidět. To znamená, musí na mě poznat, že je mám rád, zaprvé tam to začíná. Musí mít dobrou skupinu, dobrý parťáky, kteří mě prostě dobře vedou jako autoři a nabízí mě písně, které potom měly samozřejmě úspěch i v té době, která se dneska hodnotí jako špatná éra, ale byla bohatá na hity. Já je zpívám dodnes. A mají velký úspěch a to je pro mě odpověď. Vy jste zároveň řekl, že lidem je vlastní pohodlnost. A pohodlností, že vlastně začíná stáří. Znamená to, že ostatní zpohodlněli dřív, anebo že vy pořád ještě nejste pohodlní, že pořád tu pohodlnost sobě nemáte? No já jsem si vždycky přál jako spíš nedospět, jo, zůstat nějak klukem. A to se právě některým těm textařům povedlo, že pochopili moje klukovství v jednání a že vlastně to datum narození nebo je jenom číslo, které samozřejmě se jako oslavuje, ale je dobře ho oslavit, protože přeci jenom člověk bilancuje, podívá se rád někdy zpátky, kdo mu pomohl, co mu pomohlo a v čem to je, že opět lidi chtějí přijít na můj koncert. Mě zaujala ještě jedna historka, že jste do ČKD přinesl desku z Las Vegas a říkal jste, tady jednou budu hrát. A všichni se vám vysmáli. Yeah. Za 7 let jste jim poslal pohled z Las Vegas se šipkou, tak tady koncertuju.
je možná tohle, že to byl ten kluk z ČKD, kterému jenom málo kdo věřil. Něco, co vás doteď pohání dopředu, abyste dokázal, že... Určitá stižádost taky na to. Právě říct tak, chlapi, tady zpívám a nakreslil jsem tam šipku, že? To je, tak to bylo i v jiných místech, že jsem si přál se sejít s těmi lidmi a v Las Vegas za půl roku ta možnost byla. Se všemi těmi idoly, které mám tady na Ryska, já jednou si podávám ruku. Popovídám si jako se starým kamarádem. Oni věděli, že zpívám naproti, tak se ke mně chovali jako vlastně ke kolegovi. Velmi dobře, všichni, velký hvězdy. A to právě ve mně zanechalo takový pocit, že je dobrý zůstat u té pokory, jo. Protože to se může všechno změnit. Jo, stačí jeden člověk, který vám ublíží mediálně a dokáže vás srazit, protože mnoho lidí tomu věří, že. A proto já si říkám, to se může všechno změnit a hlavně si drž prostě publikum, lidi, ty nesmíš zklamat. Teď jsme se bavili o kariéře, o umění, ale váš život je taky spojený s historií a ta historie byla velmi pohnutá. Vy jste zažil bombardování Plzně, zažil jste 68. rok, zažil jste 89. rok. Co pro vás v tomhle byl ten největší zlom? No, rozpoznávat, kde mám hledat pravdu, jo, protože jsme několikrát oslavovali několik osvoboditelů právě v Plzni, tak jsem se nad tím zamýšlel. Otec byl Škodovák, takže tam jsem se ho hodně ptal na ty události, na ten průmysl, proč jsme byli pod protektorátem, proč bylo to bombardement. A tak se člověk dozví na těch cestách víc možná, než někdy si dovolím říct, někdy než diplomat. Sejít se prostě s lidmi, kteří o tom hodně ví a nemůžou to říkat úplně nahlas. A nemůžou to říkat ve všech dobách nahlas. Jo? Já jsem se ptal jednoho ruského básníka, který pro mě také psal hezké texty v ruštině. Andrej, co to je ta glasnost? A to jsem o něm věděl, že patří k té avantgardě, která by ráda psala konečně to, co chce. Tak on říká, to už je ta glasnost, že už můžeme konečně psát, co chceme, akorát to nikoho nezajímá. Tak to je právě to, že si musíme přát, aby ty souvislosti si lidi dali dohromady, aby potom uvažovali a uměli rozlišovat, kde asi je ta pravda. A umí to už dneska? Umí to lidé už dneska? Umí rozlišovat, kde je pravda? Myslím, že už ano. Že se to učí? Ano. Ale tím, že já nejsem takový, mě neznají lidi na barikádách, jo, já nejsem protest songař a nejsem bojovník, protože, jak už bylo řečeno, jsem lirický tenor, čili milovník a chci lidem rozdávat hezkou náladu, to je moje ctižádost a proto si mě také zvou a na festivaly různých angažovaných songů si mě už ani nezvali, protože znali můj názor. Takže tady každý uvažuje podle mě trošku podle sebe, podle svojí situace. Jo, jak mu bylo tenkrát a jak mu je teď, jestli tenkrát třeba nebylo líp, nebo jestli za císaře nebylo líp. Jo, i to je, stojí za úvahu, jestli prostě republika, bylo to ono. Ta sláva, když jsme byli najednou samostat, bylo to to ono. Byli jsme opravdu svobodní, nezávislí na nikom, tak to je vždycky ta otázka. A budeme vždycky, si myslím. A nebo i na neviditelných silách. A o tom právě já si rád čtu. Vy jste říkal, že jste nikdy nebyl protest zpěvák, že jste nespíval protest songy, nepřipojoval jste se k těmto věcem.
Byla to pro vás někdy otázka, když jste viděl třeba Martu Kubišovou v roce 1968 nebo Hanu Zagorovou v roce 89, jestli neudělat něco podobného, anebo jste si říkal, já jsem tady kvůli svým divákům, jsem tady kvůli svému obecenstvu, jemu dělám radost a tak mu prospěju nejvíc? No, pokoušel jsem se o to, ale pokoušel jsem se o to v době, kdy už prostě proti nám byly různá čuty, to byla ta kontrola textů, jestli tam nejsou nějaké... Český úřad pro tiskovou informaci, Československý pardon. Nějaké myšlenky, které škodí systému. A tak jsem zažil, kdy hejpáni Končele hned byli stažený. Můj bratr Jan, byly o to pokusy a bylo to na albu Romantika. Můj bratr Jan, All by myself, postavená melodie na preludii, na druhém koncertu Rachmaninova. Nádherná píseň, která svádí básníka, textaře k tomu, aby napsal nějakou hlubší myšlenku, něco, co pohne s člověkem jako ta melodie. A tak nás napadlo se Zdeňkem Borovcem věnovat to bratru Janovi. Janu Palachovi. Ano, Janu Palach. A s tím byl veliký problém. Ale o tom se nikdy nemluvilo. Já se nechci být oslavován, s čím jsem měl problém. Já chci být oslavován potleskem po nějakém výkonu. A zároveň jste věděl, že s tou písní o Janu Palachovi jdete do rizika. Byl pro vás ten čin tak zásadní? Bylo to pro vás taková věc, že jste cítil tu potřebu zdát hold Janu Palachovi a jeho oběti? Cítil jsem to tak, ano. Ale neměl jsem obavy, jakože z toho bude průšvih, protože jsem se domníval naivně, že to bude skryté na albu, na LPčku. To je takhle, tam se to schová, že neschovalo. Bylo na to upozorňováno ze všech stran tehdejších úředníků a došlo to až na ústřední výbor a tam ten obávaný pán, který byl šéfem kulturního oddělení, tak ten to zachránil. Soudruh Miller. Ano, Miller. Je to potřeba říct, protože není všechno tak úplně jeho černý, protože ten mě ovšem vyprávěl, jak to vzniklo, jak upozorňovali na to, že co jsme to tam propašovali za tak. A jestli si to uvědomili, že to je vlastně přesně 10 let výročí od Jana Palacha. No tak to byl takový příklad, kdy se to samozřejmě setkalo s nepřízní u těch míst, které rozhodovaly, jestli deska vyjde nebo ne. Tak těch bylo víc ještě, hejpáni Končele, ještě tam byly nějaké. Ale já jsem se netvářil, že mě o to jde, že to je můj cíl protestovat, protože se obávám, že mě by to lidi moc nevěřili asi. Jo, to je jako komikovi nevěří pak vážná role. A poslední otázka k té politice. Potom byl jeden ze zásadních momentů pro mnoho lidí v roce 1989, kdy jste se objevil na balkónu Melantrichu vedle Karla Kryla a spolu jste zaspívali československou hymnu. Pro mnoho lidí to byl ten symbol, že opravdu je konec komunistického režimu. Bral jste to i vy tehdy jako ten zkaz? Ano, už nastal čas. To tak tehdy jsem si to uvědomoval hodně dřív, než se toto všechno událo. Já byl jsem zván třeba do Moskvy na takovou schůzku různých reprezentantů států, národů, kteří v tom národ něco znamenají, něco. Básníci, skladatelé, spisovatelé, byli tam pozvaní jako lidi z armádních kruhů. A ty všichni prostě se dozvěděli v tom Kremlu, kde jsme všichni seděli, že končí prostě soutěž ve zbrojní s jadernými zbraněmi. No, dneska už víme, že to neskončilo, ale
byla to taková hra všechno. No, ono skončilo to napětí, že jo, a zase přišla jiná doba s jinými problémy. A jak jste se ptal, jo, každý to hodnotí podle své situace. Jak mě je dneska teď tady, tak já mám to štěstí, že můžu těšit lidi písněmi, nejsem na nikom závislý, nikdy jsem nespíval něco, co bych nechtěl. Žádnou angažovanou píseň, kterou jsem nechtěl. Všechno tak, jak prostě jsem cítil, a hlavně upřímně, hlavně přemýšlet trošku o věcech, s kterou písní, v kterém čase, kam přijít. Když jsme u toho času. Na kterého Karla Gotta byste se šel podívat? Na Karla Gotta mladého, kdy třeba z doby, kdy nahrával s Olympikem v obýváku Trezor? A nebo na Karla Gotta pozdějších let, kdy jste říkal, že už v tom hlase je znát život, že už tam se projevil ten život? Který by vás zajímal víc? Který by vás fascinoval víc? Tak kdybych to vzal od gramofonového nějak nosiče hudby, tak bych řekl pozdějšího Gotta. Budu poslouchat doma. A ne toho rozpustilýho, jo, který mu to tam jodluje všelijak. A, tak bych asi volil tohle, ale jak šel čas, tak samozřejmě jsme byli i s textaři trošku náročnější a i publikum začínalo být náročnější. Takže, jestli to můžu říct, to slovo Jana Wericha, že ten Trezor, to už byla spíš sranda. A kdybyste řekl píseň, jednu píseň, kdybyste si měl vybrat, píseň vašeho života? Ona každá píseň v té dráze má svoje místo. A pro mě je to vzpomínka na nějakou dobu, na nějakou událost, jak té písni došlo a proč. A proto má pro mě význam vlastně každá. Takže nevyberete jednu, je těžké vybrat jednu. Těžké. Stejně jako z dětí asi těžko vybrat jedno, které je nejoblíbenější. Jak když přijdu domů a chci si pustit muziky, takže podle nálady. Podle toho, jestli mě něco trápí, nebo podle toho, jestli chci otevřít lahev dobrého vína a poslouchat muziku, prostě kterou teď, která mě bude těšit. Jaká píseň je nejoblíbenější? Jaká píseň? Je to těžké. Tak já vám řeknu, že v poslední době samozřejmě se identifikuju s těmi písněmi, které pro mě napsali autoři, se kterými předtím jsem nějak v kamarádském vztahu nebyl. Vůbec jsme se ani nepotkávali, jenom někde v zákulisí televize. A byl to třeba Marek Ztracený, který vychází z nějakého jeho pocitu, když sledoval prostě moji dráhu a pak ten můj zdravotní problém. A rodina, která mě držela při životě, za to musím vždycky děkovat svojí manželce a dětem, který kolem mě vytváří tu atmosféru domova, tak on pochopil, co je pro mě tím lékem, co je pro mě tím povzbuzujícím, a napsal píseň Ta pravá. No a pak je Richard Krajčo, který se pustil sám mě nabít věc a myšlenku, že vlastně napíše píseň jako duet s mojí dcerou Charlotkou, který zpívá otec dospívající dceři a jde trochu do hlouby, co v životě jí může čekat, jo? Když otec už je v letech a jí čeká a začíná se klubat z ní talentovaná zpěvačka. Otec by jí rád pomáhal dál, čili na to musí být zdravý a přitom ví, co Bůh chystá, jak je v písni. Že? Takže to, co chystá, je ta otázka i pro budoucnost vůbec, jestli vůbec nějaké plány ještě si dělat, jestli nechci rozesmát Pána Boha. Pro mě bylo fascinující, že vy, když jste byl v nemocnici, tak jste si aspoň podle toho, co jste říkal potom, každé ráno říkal, já se nebudu ohlížet za tím, co bylo. Co když mě to nejlepší teprve ještě pořád čeká? Ještě to pořád máte, ještě pořád to vnímáte tak. No, teď už tak méně. Jako musím říct, že už je tady brzda, že už je tady energie a
přeci jenom to ve mně zachovalo něco, ale drží mě lékaři, manželka, děti, mý přátelé, sejít se s přáteli. A ta soudržnost je prostě takovej lék silný, to jsem nedávno zažil. No. Když se sešli kolegové, nebo bývalí kolegové, sešli jsme se v divadle na Jezerce a každý mi přinesl nějaké blahopřání, krátké, zaspíval nějaký vtipnou sloku, nebo mě řekl pár hezkých slov. A to setkání, to je pro mě to nejdůležitější, když drží lidi při sobě. A to je kus vlastně poslání mého povolání. Že? A zároveň fanoušci. Teď pro ně chystáte, budete vystupovat na Benátské noci, chystáte knihu, film. Řeknete něco víc o tom, co by měly ty jednotlivé věci obsahovat? No, na Benátské noci porad výkon. A uhádnout nebo vycítit, co asi tak před tím publikem by bylo dobré, což se rozhoduju někdy v poslední chvíli. Ale mám ještě před sebou dva úkoly. Dopsat knihu jako autobiografii, ve které se zpovídám tak trochu z věcí, které ještě nebyly napsané a otevřu se trochu víc a nemá to takový ten charakter popisný a datum, jména a události, ale pocity z nějakého setkání a z něčeho, co pro mě znamenalo nějaký posun anebo inspiraci. Tak to by měla být ta kniha, která by se měla lišit, ta autobiografie, od všech těch knih, které byly napsané i jako bez mé účasti. Jo? O Karlovi bez Karla. A to těch bylo hodně. Tak musím říct, že tady o to se snažím, aby se čtenář dočetl o mě něco, co opravdu ve mně zůstalo jako nějaký pocit, který rozhodl o něčem, nebo který mě posunul dál, anebo naopak přibrzdil. Vy jste říkal, že jste dostal přání od prezidenta republiky a že hlavně jeho závěr vám vlastně přišel jako takové shrnutí toho, jak fungujete vašeho života. Dostal jsem spoustu dárků a musím vám říct, že jsem měl slzu v oku, když jsem dostal dneska dopis od pana prezidenta, protože to je prostě dopis od hlavy státu. Čili když on řekne, jste skutečný umělec, který se rozdává druhým, je to vyčerpávající, ale právě to činí umělce umělcem. Vydat se třeba i z posledních sil. No to je... Jste to vy tohle? To je prostě... Ty věty to jste vy. Takže ať žije pan prezident. Děkuju. Vy jste se proslavil spoustou písniček. Ano. A proslavil jste se jednou větou. Tohle jsem opravdu nečekal. Jo. Tak to už neříkám, protože musím se přiznat, že už hodně v posledních letech už to čekám. Protože přeci jenom jako zůstat po těch všech cenách skromný by nebylo ani pravda. Nebylo by to tak. Skromný nemůžu zůstat. Musím být vděčný, přitom pokorný a poděkovat těm správným za to, k čemu mě pomohli. To je samozřejmě publikum, bez kterého bych si mohl tak možná zpívat jedině v koupelně doma. A když se podíváte na těch 80 let zpátky, přesto, co bylo to, co jste nečekal? Opravdu nečekal. Ne slavíky, ale co jste nečekal v tom životě? No tak věděl jsem, že budu se snažit samozřejmě, to člověka nenapadá, když je mu 30, i když mě mnoho přátel, známých, fanoušků, mě říkalo, Karle, to nemůžete už dělat po 30, to, co děláte. To je prostě populární muzika. A ta má své idoly, přijde kluk mladý a prostě vás zastíní s tím, jak bude se pohybovat, s tím, jak se bude chovat, nová image, nový, bude to svěží kluk, bude mít zajímavější písně,
odvazovější, ten vás zamete. Dělejte něco už teď, připravte se na nějakou novou profesi. Tak moje taková první myšlenka bylo třeba dělat v rádiu nějakém, v rozhlase. Víte, hudebním redaktorem. Tím, čím obtěžuju tady hosty, když přijdou, že jim hraju nějaké desky a vyprávím jim o tom. Někoho to baví, na někoho, když ho to nebaví, tak to poznám, přestanu jim to hrát, ale v rádiu prostě bych byl třeba redaktorem, to mě napadlo, to byla první myšlenka. Ale překvapilo vás, že na to nedošlo, že ti mladí 30-letí kluci vás nepředběhli? Došlo na to v posledních letech, bylo to období 5 let, kdy jsem v rozhlase měl tu příležitost pouštět desky, které mám rád, a vyprávět o té muzice něco, co o tom vím, proč vznikla tak a proč si myslím, že je dobrá. A to jsem měl možnost celých 5 let, každou sobotu ráno s tím vystoupit. Vy s oblibou říkáte, přeju ti, nebo přeju vám, ať se dožijete 104 let. Když někomu blahopřejete, ať se dožije 104 let, nikoli stovky, ale 104 let. Na co vám budou ty 4 roky, prosím vás? No já bych nechtěl, abyste umřel tak náhle. Tak ať je to rozhodně déle než 104 ve vašem případě, pane Gotte. Přeju všechno nejlepší. Děkuji za návštěvu. A děkuji za rozhovor. Děkuji.